to půlnoc a já stále a čím dál víc jsem všem, kdo můžou spát záviděl. Když to z ničeho nic potvídeš, než plínu zastal směl, tak jsem motel non-stop. Když jsem po dlouhé cestě vytrávil a řízen měl, zastavil jsem motor, vypnul okno, otevřel. V té chvíli proudem vody a jednou jak svíčka z hlas. Ten nápis motor non-stop vítává. Nevím, kde se motor non-stop teď vrázal. Je štěstí, že mě zastavil, teď já už málem spát. Pokaždé, když držím nohu na plynu, si vzpomínám, jak se v té tmě ten zítrak rozplynul. Když není mnoho věcí, o které bych vážně dbal, tak motel non-stop platí nejvíc. Nevím, kde se motel non-stop teď rád vzal. Je štěstí, že mě zastavil, teď já už málem spal. Snad v té chvíli někdo blízký čas. Dovolte mi, abych vám představil naší kapelu Apollo Band. Na piano a hammondy hraje pan Vladimír Bár. Basová kytara pan Tomáš Zahradnický. Bicí Jirka Jirsa. A zpěv na akustickou kytaru a zpěv Standa Jelínek. A já hraju na elektrickou kytaru, zpívám a jmenuji se Freddy Bittner. Jo, jo. A to celé Apollo Band, Petr Spálný a Miluška Uvolníková. Děkujeme!